Právě se nacházíme na učebně praktického vyučování oboru Zedník. A rád bych vás teda seznámil s tím, co se tady ty kluci učí. Tady je například ukázka z diva, jakoby z dnešních moderních tvárnic Itongu, kde teda je modelová ukázka z nějaké střechy. Prakticky ty kluci vidí, jak vypadá ten nosník a jak potom vypadá ta tvárnice, která vlastně nám potom plní tu funkci té střechy. Dál tady je ukázka zádruhy omítek, což je dneska taky poměrně moderní technologie. Tadyhle je ukázka krbu, protože tady učíme i kamnáře, takže tady se kluci učí stavbu krbu. No a potom tady je taková hezká ukázka trošičku historie, dneska moc nepoužívaná, ale je tady nádherně udělaný od našich žáků ramenát, což je vlastně jakoby dřevěná forma na to, aby se teda mohla udělat potom klenba. A nahoře je pěkná ukázka římsy, taky už dneska moc nepoužívaná věc, ale je dobrý to znát. Další taková moderní technologie, kdy prostě máme tady štípaný KB blok, který se dneska poměrně dost často používá na ploty. Kompletně celý systém. No a potom ukázka obkladu, kde se teda učí kluci různé techniky a různé způsoby a druhů. Například třeba je mozaika, nebo nějaký ozdobný pásek, tam jsou taky různý ozdobný obklady. No a tadyhle je takový pěkně rozdělený kříž, kde se teda učí omítky a popřípadě ještě teda se to obloží.